Я вступил в неї боя, як се там дивлив. Та слина була моя, а я був ще жив. А барва стейнокроє мне гряла на теле. Jo, vzduch byl plnej boje a byla neděle. Jo, to jsem ještě žil. Jo, to jsem ještě žil. Pak ale přiletěla nesklá a horká střela. Sonic History. Prostřed mýho čela našla si mrchací. Musical suitcase. V kufríku. Prosím vás, vy poznáte toto divadlo? Nie. Nie? Flitter, Suchy, vám niečo hovorí? Vôbec. To už ste, aha, vy ste Slováci ešte navyše. Ne, ja nie. Teda ja áno, na nie. Aha, to sú slávni pamätníci. Poďte sa pozrieť vzadu, tam je ten, to bola taká dvojica. Flitter a Suchy. Ja som vás poznám, som a tento sa zadusil. Oni boli dvojica Koboskové za Verich, vidíte? A tu majú kufrík teraz. A ja som s týmto pánom som sa stretol. Aha. Viem presne kedy. Viete kedy? Nedávne. Dávno, že už som tiež pamätník. Ale teraz chcem s pánom Suchým to obnoviť. Keď pristali na mesiaci kozmonauti. No. Bol u môjho otca v ateliéri. Mm. A sme pozerali pristátie spolu. Že presne viem dátum. Mm-hmm. To bolo najmaloval. A teraz chceme po 70 rokov obnoviť. Ja vidím, že teraz som zbadal, že má kufrík. Mm-hmm. Takže vy ste ťažká slova, že? A ktoré divadla s vami, že? Ten z Pejdu Hudvinek, alebo čo je s vami? Sem Afor. Hej? A ktorá pesnička sa vám najviac páči? Sem Afor. Teraz ma napadlo, že vlastne by mohol, ale už má hodne rokov, 90, že by mohol robiť hudbu, lebo ja mám taký 100 rokov z Československa, Sonic History, cez hudobné nástroje. Ja som to zbadal, teraz som to objavil, že tu majú kufrík a dokonca je tam aj saxofón. Saxofón? To je saxofón, nie? A neviem, ako majú tú koncepciu s tým kufríkom. Ty sa páči tá, a pak priletela malá horká strela. Takže skúsime dojednať, aby nám... Môžem to zverejniť, čo som nahral teraz s vami? Tváre vám nevidno. Tváre nevidno, radšej. Ja to môžem celý záber s vami. To máte toto natáčne celý. Celý čas natáčam. Preto aj žoťana, lebo oni tu sú spojení husiti, vidíte, tu všetky dejiny tu fungujú. Aha. Tu sú husiti, to je, jak sa povie, reformátori, a tu sú reformátori. A vzadu je pivný svet. Jo, vzduch byl plnej boje, jak jsem tak do něj vliv. Ta slina byla moje a já byl ještě živ. A barva stejnokroje mě hřála na těle. Jo, vzduch byl plnej boje a byla neděle. Jo, to jsem ještě žil. Jo, to jsem ještě žil, pak ale přiletěla lesklá a horká střela, uprostřed mýho čela našla si mrchací. Jo, to jsem ještě žil. Náhle si nebe kleklo na poraženou zem. Aniž by se co řeklo, smrt zjevila se všem.
aniž by se co řeklo, pohasla slunce zář. Rozpoutalo se peklo a Bůh si zakryl tvář. Jo, to jsem ještě žil, jo, to jsem ještě žil. Pak ale přiletěla hezká a horká střela uprostředního čela. Našla si mrchací, jo, to jsem ještě žil. Já nevěděl jsem přesně, proč do rány jsem blíž. Ačkoliv jsem tak těsně chtěl milovat a žít. Vždyť štěstí stálo těsně vedle mě celý čas. Já nevěděl jsem přesně, proč náhle vzal ho jas. Jo, to jsem ještě žil, jo, to jsem ještě žil. Pak ale přiletěla lesklá a horká střela uprostřed mýho čela. Našla si mrchací, až přeudatný oddíl se v jatky proměnil. A já jsem blátem brodil a o svý lásce snil. Vždyť láska měla podíl i na tý smrti snad. Kdybych se nenarodil, sotva bych asi pát. Sotva bych asi žil, a kdyby přiletěla.